Posloucháte podcast České stavby CZ. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. Je tady další díl podcastu České stavby CZ, v kterém se dnes budeme věnovat tématu zahrady. A s mým dnešním hostem si budeme povídat třeba o tom, kdo je typický český zahrádkář. Probereme různé nové trendy v zahradním vybavení. Také si povíme trošku o fenoménu zahradničení i v bývalém Československu a v dnešní době. A celkově o té historii zahrádkaření. No a nemineme ani proces Plánování zahrady při stavbě domu. A já už mám vedle sebe Janu Slepičkovou, která nás celým tématem se mnou provede. Jani, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já ještě než začneme, možná v krátkosti jenom zmíním, Jani, že vy máte na starosti v Česku a na Slovensku značku Gardena, která spadá pod společnost Huskvarna a je přední značkou veškerého zahradního sortimentu od nářadí posekačky či zavlažovací systémy a o tom si budeme dneska taky povídat. Jani, ale pojďme si teda na ten úvod říct a možná teda vysvětlit, jak jsem už i říkala, kdo a jaký jsou čeští zahrádkáři? Když se řekne zahrádkář v dnešní době, tak už to není to, co to bývalo možná dřív. Už to nezní tak, jako v 90. letech, když si vzpomeneme Přemka podlahu a jeho receptář. V dnešní době a kor v době po covidu jsou zahrádkáři zcela jiní a více to posunulo do technologií. Samozřejmě, klasické zahrádkáře pořád máme, jsou to naši zákazníci, kteří používají ty klasické nástroje. Většinou mají svoje domy se zahrádkou, mají sady, jsou to lidé středního nebo staršího věku a starí se o ty své zahrádky tím svým klasickým způsobem, tak jak to známe. Ale v dnešní době je na vzestupu i městské zahradničení, komunitní zahrady. Přispěla tomu i doba covidová tím, že lidi byli nuceni zůstat doma nebo na tom svém malém prostoru, nemohli se stýkat s ostatními lidmi, vlastně nemohli ani nakupovat. A i tak se ten zahrádkářský trh změnil. Začali si více objednávat nářadí přes internet a vlastně začali si více pěstovat květiny doma, na terasách, na balkónech a právě v těch komunitních zahradách, které měly společně ve městě, v tom svém nitrobloku. Takže i tomu se přizpůsobuje značka Gardena. A měli jste nějaký převis, když to tak vezmu třeba poptávek v rámci doby covidové, protože já jsem se taky bála obecně, jak na tom různí i klienti budou, co a jak a ti, co právě dělali v té zahradě, tak říkali, že mají vyprodané skleníky, že <laughs> prostě vůbec nestíhají ukojit tu poptávku po tom zahradním náčiní, jak najednou přesně všichni se přesunou tu zahradu ven, tak vlastně úplně nestíhali a byl to takový jako zahradnický boom, když to tak řeknu. Je to pravda, já jsem ještě ve společnosti Gardena nepracovala, ale od té době se traduje, že to byla velmi úspěšná doba, ne tak pro společnost, ale pro prodej zahradního nářadí, ano, protože ti lidi opravdu se mohli více věnovat těm svým rostlinám, a již doma, tak, tak na zahradě. Janí, já se zeptám, a měníte se nebo vnímáte, jak se mění třeba zvyky těch zahrádkářů? Když si vezmeme ten fenomén té doby Československa, jak jsme si říkali, že si řekneme něco trošku o té historii a jak je to teda teď, pře ta technologie teda pokročila? V současné době je stále i více takzvaných zahradnických díků, to znamená lidí, kteří spojují technologie s tím zahradničením. Nejsou to muži, ale jsou to i ženy, protože díky aplikacím, jako je Smart Home, hlasové ovládání domácnosti, tak samozřejmě i to prosakuje na zahradu. A s tím že robotická sekačka nebo čerpadlo se nyní ovládá přes smart aplikace, tak díky tomu můžeme i tyhle ty nástroje nebo pomocníky na zahradě ovládat hlasem. Takže je to tento přesun k těm technologiím a k tomu lépe a profesionálně zvládat tu péči o tu naší zahradu, ať již v malém či velkém rozsahu. České stavby CZ. Já si teďkom říkám, jenom jestli to přinese třeba i takové to uspokojení, kdy člověk historicky, když všechno vlastně dělal sám, ještě si pamatuju toho svého dědečka, jak vzal vždycky tu kosu, teď ji pořádně nabrousil, pak si Otřel ten brousek a, a pak šel teda na to a teď říkal mě vlastně nebolí záda a jsem tady vysportovaný, protože opravdu musím tady zeset ty lány. <laughs> tak teď je to takové docela bez práce, když mi říkáte, že vlastně už je to taky smart. Tady je právě ten přesun. Dříve byla ta péče o zahradu takovou nutností. Ten, kdo už tu možnost měl něco si vypěstovat. Až za války, po válce, to se vracím opravdu hodně dozadu, tak tam opravdu ta rodina pokud mohla. Ono zahradničení byla záležitost chudých, kdy si opravdu trošku něco mohli vypěstovat pro to, aby si přilepšili. V dnešní době je zahradničení vlastně tím, že je všeho dostatek. V supermarketech dovážíme různé ovoce, vlastně všechny druhy potravin z celého světa, tak vlastně to zahradničení už nemá tu funkci toho, že byste to potřebovali, ale spíš, že to chcete, že chcete mít ty svoje potraviny, chcete mít něco, čemu jste vyvěnovali péči, a je to spíš způsob trávení volného času a relaxace odpočinku. A myslím, že přestože někteří stále trhou, jako třeba moje maminka na té zahradě, kdy vyrazí na chatu, na kole a vrací se po třech hodinách tvrdé práce a lopoty, tak myslím si, že zejména Ročníky už si tu práci s těmi rostlinami užívají. Přistupují k tomu úplně jinak. Dokáží mít jednu, dvě, tři rostliny v bytě a navazují s ní osobní vztah, tráví s ní, myslím, v průměru 10 minut denně a dokonale to, co pěstují, znají. To znamená, vědí, co to je za druh rostliny, jaké má ráda slunce, jakou potřebuje zálivku, jakým způsobem jí mají hnojit. A myslím si, že to jsou právě ti novodobí zahrádkáři a myslím, že je to velice dobře. Já si myslím, že také a chtěla jsem ještě podotknout navázat, že máme asi podobné maminky. My máme taky obrovskou zahradu u rodičů. A přiznám se, že já, když jsem byla vlastně dítě, tak jsem byla z toho když vždycky trošku rozmrzela, protože u nás se třeba i dovolené letní brali na to, že se teda bude dělat kolem té zahrady. A většinou my jsme někde výjížděli na tábory a rodiče opravdu vlastně řešili to, za co za celou tu dobu třeba zanedbali a neměli tolik prostoru si to vymazlit. Ale musím říct, že jak jsme se možná i trošku bavili před podcastem, že ten český zahrádkář nebo ta generace tak zraje, jako víno se říká, že v určitém věku si člověk i těchto věcí začne úplně jako jinak vážit. Že třeba teď, když člověk jde do toho obchodu, jak jste říkala, že je všeho dostatek, člověk si může koupit cokoliv, tak mi přijde, že je zvětšená poptávka třeba potom Bio ovoci, biozelenině, aby to nebylo něčím stříkané, ať je to přesně od lokálních třeba farmářů. A myslím si, že zpátky se jako vracíme k tomu vypěstovat si zase něco sám, protože co si budeme povídat, když je to bio, tak je to prostě třeba kolikrát opravdu dvojnásobně drahé než nějaké klasické potraviny z toho dovozu. Ano, finančně se vám to ani nevyplatí, to vlastní pěstování. Z hlediska času, z hlediska. Vynaložených nákladů, na, na, musíte to zalévat. Musíte se o to starat, to znamená, musíte to mít rád, a jak říkám, všeho je dostatek. A spíš bych řekla, že lidé zahraničí proto, protože. Tím si užívají ten čas, relaxují. Myslím si, že to je výborný prostředek, jak odbourat stres z práce, pokud pracujete v kanceláři nebo máte sedavé zaměstnání, pokud koukáte do počítače, tak ten pohyb po té zahradě si myslím, že na to dobití baterek je ideální. No já jsem chtěla právě naznačit, že určitě jakoby zahradničení má velice pozitivní dopad na psychiku člověka, že i já teď po těch letech, co jezdím teda k rodičům, tak se těším na to, že si zapnu tu sekačku <laughs> a nebo vezmu prostě do ruky nějaké ty malé hrabky a, a budu tady někde prostě kopat ten záhonek, protože člověku toho absolutně jako vypne. A jsem i ráda, že takhle můžeme vzdělávat zase i ty tu generaci těch našich dětí, které v podstatě o to méně v dnešní době tráví ten prostor, ať už na zahradě nebo někde v přírodě. Takže to si myslím, že je také důležité. Ale Janí, pojďme se trošku možná víc obou do toho, kdy vůbec je dobré začít celkově s nějakým plánováním zahrady když teda stavím dům, protože všichni asi známe takové to, stavím dům a mám na to peníze, ale s tou zahradou už se tak moc nepočítá a pak se to nějak jako řeší dodatečně z toho, co zbylo a, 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 co je teda možné. No tady bych chtěla apelovat z vlastní zkušenosti, protože před pár lety jsme dostavili vlastní dům, máme zahradu a musím říct, že jsme všechny ty zásuvky, přípojky na vodu a podobně trošku poddimenzovali a samozřejmě mě na to dodělávání teďka taky není čas a energie. Ono, pokud stavíte ten dům, tak asi hlavně se věnujete tomu interiéru. Chcete mít hezký hlavně ten vnitřek, chcete brzy bydlet a podobně, ale myslím si, že je důležité myslet i na tu zahradu, přemýšlet o tom, jaké vybavení tam hned a nebo v brzké budoucnosti nebo během pár let budete chtít mít, protože samozřejmě ta péče o zahradu není věc jednoduchá a potom, jak je člověk starší, tak hledá samozřejmě způsoby, jak si tu práci ulehčit, urychlit a trávit vlastně tím zaléváním, sekáním co nejméně času. Takže tady pak přichází automatická závlaha na řadu nebo sekání s pomocí robotické sekačky. A tam pak potřebujete mít na správném místě právě elektrickou zásuvku nebo přípojku vody. Takže myslím, že je dobré právě myslet hned při plánování toho domu kde bych tu vodu chtěla mít, odkud bude startovat robotická sekačka a ty věci si tam přesně připravit. Protože co určitě nechcete, je potom vzít po pár letech do ruky flexu a pracně vytvářet spáry pro dráty a přípojky vody. To určitě ne. A já, když jste řekla pojem automatické zavlažování, tak u nás to vždycky byla babička. <laughs> když se potom odjelo na, na dovolenou, někam třeba na týden, na dva, tak to byla vlastně první otázka protože když máte dům s velkou zahradou, a my máme teda ve Slezsku opravdu velikou zahradu, tak přes to léto neexistovalo, že by se ty záhonky nezalily přesně ráno, po případě pak i večer. Takže to vždycky byla babička, která musela přijít otevřít Sousedí. skleník, nebo sousedi, ano, otevřít skleník, večer ho zase zavřít, aby tam nebylo úplné parno, zalít minimálně teda rajčata, papriky, takové ty základní věci, co potřebovali eventuálně něco odtrhat. A vlastně úplně to samo údržbové nebylo. I když je pravda, že teď by to naši určitě taky uvítali, protože čím člověk přesně stárne, už není třeba tak mohoucí, už nezvládne tu velkou plochu se sekat a myslím si, že takhle možná i hezky přejdeme do další otázky, jaké jsou nejoblíbenější pomocníci vlastně do zahrady tady u nás, jestli to třeba nějak liší oproti teda jiným státům, ale konkrétně tady v Česku na to naše zahradničení. Jedním z nejoblíbenějších výrobků našich zákazníků je hadicový box. Myslím si, že už to má spousta lidí, protože je to velmi šikovný pomocník. Ta hadice je vlastně neustále k dispozici v takovém samonavíjecím boxu. Nikde nepřekáží, můžete vlastně tu trávu, kde se neválí ta hadice, krásně sekat a je úhledně připravená kdykoliv k použití. Takže to je jeden z výrobků, co pak je hodně používané, tak jsou sudová čerpadla kterým vlastně zaléváte. To znamená, je to velmi flexibilní nástroj, když máte sudy, kam čerpáte vodu třeba ze střechy a pak potřebujete zalévat záhonky. Takže to je taky další z oblíbených výrobků a pak jsou to i různé menší výrobky, jako třeba sypací vozík, ale i velmi oblíbené jsou naše rychlospojky kde vlastně Gardena byla průkopníkem v této oblasti a vlastně přišla s tímto výrobkem na trh v 60. letech, kdy vytvořila ten originál Gardena systém, což je... Ten... To jsou takové ty oranžové spojky? Přesně tak, někdo bere. Na těch hadicích, co prostě to končí, nebo jestli si to pamatuju správně. To je vlastně vynález Máš. pánů, zakladatelů <laughs> Gardeny. A myslím si, že to je, co se týče zahradničení, jeden z nejpředvratnějších vynálezů, protože umožnil zahrádkářům to, že mohli se zbavit všech nářadí a těch, kovových svorek, kterými se e, vlastně museli složitě přidělávat hadice ke kohoutkům. A vlastně díky tomuto zaklikávacímu systému velice jednoduše vlastně teďka přendáte hadici z jednoho koutu zahrady do druhého. České stavby CZ. Já se přiznám, že hadice u nás bylo jedno velké téma, protože my jsme tyhle ty boxy neměli, teď už je teda rodiče mají. A já si do dneška pamatuju, jak jsem vždycky na konci toho zalévání té obrovské zahrady motala tu hadici do jednoho hada na jedno místo. A musím říct, že to opravdu jako je velký pomocník. Ale vývoj, a... jestli vás tady můžu přerušit, tak vývoj hadice pro zahradu je velice zajímavý, protože vlastně hadice jako taková byla nástroj ve stavebnictví. A Aha. <laughs> to vůbec nebylo do zahrady. Nebylo to do zahrady, bylo to pro stavebnictví a samozřejmě lidi to začali používat, protože nechtěli nosit konve vody. Hlavně hadice přišla s potřebou zalévat větší plochy, trávníky a proto byla vynalezená hadice zahradní, která je mnohem lehčí, mnohem přizpůsobivější a mnohem lepší pro to, pro to zalévání, než byla hadice stavební, která byla právě pevná, neohebná. Když byste si přičetla zahradníkův rok, od Karla Čepka, tak ten tam má skvělý odstavec právě o tom, jaký je to boj zalévat hadicí na zahradě a myslím si, že tato jeho kniha a ty pocity, které on tam popisuje, spojené právě se zahradničením, tak platí i dnes, to je na tom... To fascinující, že právě i v dnešní době člověk, který smočí ty ruce do země, tak zažívá stejné, bych řekla, flow, ano. <laughs> jako, jako zažíval Karel Čapek téměř před stolety. To si určitě poslechnu nebo se na to podívám, protože i my u nás na webu České CZ máme Zahradníkův rok podle Karla Čapka, zpracoval to náš redaktor, takže jste mě aspoň hodila dobrou myšlenku tenhle ten díl si přečíst a, a pousmát se. Ale možná s tím je spojená moje další otázka vůbec té kvality a vlastností u těch jako výrobků na zahradu, protože já si pamatuju, že byl jednou takový ten boom, kdy se začalo všechno objednávat prostě z Číny a vím, že táta tenkrát koupil jednou takovou jako šílenou hadici, z které já jsem byla akorát na nervy a asi za měsíce stejně pokazila, ale prostě byla levná. A byla to nějaká taková ještě natahovací, taková zvláštní hadice. Tak jaké kvality třeba vlastnosti u těch výrobků čeští zahrádkáři hledají a jak to máte i s kvalitou vy? Tak já myslím, že uživatelé zahrad hlavně hledají spolehlivé výrobky, které jim roky vydrží které jim budou dobře sloužit, které jim budou právě dobře těsnit, které budou z kvalitních materiálů, které odolají povětrnostním podmínkám jako UV záření nebo mrazu. Takže jsou zklamení, když zapomenou hadici na zahradě přes zimu a ona jim popraská a musí si pak pořizovat to vybavení nové a právě Gardena a tím, že pochází z Německa, kde vždycky byl kladen důraz na tu preciznost, na tu kvalitu, na tu výdrž těch materiálů, tak Gardena si právě na tom zakládá a důkazem toho jsou i prodloužené záruky, které můžete uplatnit třeba i po 25 letech používání těch výrobků. To znamená, že vy máte i nějaké své servisní centra, kam se může třeba obrátit? Ano, ve Vrbně pod Pradědem, pod Jeseníky, máme servisní centrum, kde mají mnohaleté zkušenosti s výrobky Gardena. Ve Vrbně právě se využívají zlaté české ručičky a spousta výrobků se zde vyrábí. Jsou to třeba robotické sekačky, Kompletně, a třeba právě i ty rolapy, ty hadicové boxy. A vlastně ta taková ta klasika té gardeny, ty plastové dílce do tak to je právě lisováno ve Verbně. Takže vyloženě česká stopa na německé <laughs> značce. <laughs> Vy jste možná i řekla ohledně těch robotických sekaček, že jsou teda tady od nás. Je to teď takové poměrně velké téma, jak vlastně zakomponovat tu robotickou sekačku na její založenou zahradu. Nějaké doporučení třeba konkrétně od vás, co byste doporučila lidem, kteří už tu zahradu mají, celý život sekali vlastně ručně a teď by si chtěli nějakým způsobem ulevit, protože i ten výběr té správné robotické sekačky podle mě není jen tak, bude to mít nějaké zákonitosti, takže třeba nějaké jenom základy, ať tady probereme. Já nebudu lidi tlačit do robotických sekaček, já si myslím, že třeba můj manžel si užívá sekání celkem velké plochy klasickou sekačkou a bere to jako posilovnu a já mu to neberu, ale záleží opravdu na tempu té rodiny, na, na, jejich potřebách a pokud lidé opravdu nemají čas na to tu zahradu sekat, mají obvykle tu menší zahradu, ten trávník, kde si často hrají děti a chtějí ho mít neustále připravený, hezký, tak ta robotická sekačka je ideální. Vlastně v dnešní době se dá ovládat i z kanceláře, dokáže se přizpůsobit i počasí, to znamená neseká, pokud mrzne a podobně. Takže ty možnosti potom, jak se o tu zahradu starat, jsou mnohem větší a vy se můžete vlastně zabývat věcmi, na kterých vám víc záleží třeba právě děti, věc na výlet a, a tak podobně. Což je pravda, čas je drahý a většina lidí tady tohleto využívají právě tady kvůli tomu. Je třeba ta robotická sekačka nebo umí něco, co třeba klasická sekačka ne? Když to tak vezmu v rámci třeba údržby toho trávníku, aby lépe rostl a tak dále, jestli je tam nějaký jako zásadní třeba zlom nebo rozdíl, abych to takhle uvedla. Jestli si řeknu, aha, tak ona krom toho, že je ovládaná, teda takhle super z telefonu, někde z kanceláře, ale ještě ten můj trávník, potom bude vypadat takhle krásně jako z Anglie. Díky robotické sekačce opravdu docílíte krásného trávníku, protože ta sekačka seká podle vašeho programu neustále, udržuje trávník na zvolené výšce. Vlastně není tam žádná sběrná nádoba, to je možná jeden z mýtů, který tady vyvrátíme. Ta sekačka nezbírá tu trávu, ale tím, že seká ty milimetrové kousíčky, ty vršky trávy, tak zůstávají vlastně v té trávě a tím tam pomáhají udržovat vlhkost a ten trávník přihnojují. Samozřejmě je dobré kor v letních měsících ten trávník zavlažovat, protože i teďka se zvyšováním průměrné teploty v létě je potřeba skutečně zavlažovat více, než, než tomu bylo v minulých letech a určitě to tomu trávníku pomáhá. I to časté sekání vytváří ten efekt, že ta travička, jak říká můj kolega Honzo Záhořík, ta travička se cítí ohrožena a vlastně neustále vyhání do stran nové výhony, takže ten drn se zkvalitňuje, roste do šířky a ta sekačka to ze zhora krásně seká. České stavby CZ. Což vlastně, když jsme teď přešli k tomu tématu, i zavlažování, možná otázka konkrétně na vás: sekat nebo nesekat? Proto teď je takový ten trend uh, i ve městech což já teda i vítám v určitých částech třeba mezi domy, kde opravdu je věčně sucho, že tam jako nechávají opravdu ty pruhy té divoké přírody, těch květin, těch trav, tak jak se na to třeba tváříte konkrétně vy? Já to vítám, myslím si, že Nyní jsme to trošku více objevili, že nejen nakrátko posekaný trávník je hezký, ale že i ty běžné trávy, vlastně ty vzrostlé plevele nebo ty běžné květy, kopretiny a podobně jsou pak i v těch městských prostorách krásné a dávají vlastně místo pro život hmyzu, kterého je čím dál méně. Mně se právě líbí v tom tom ten kompromis, protože my třeba bydlíme v těch Poděbradech, kde ano, přesně po tom Lázeňském parku nám projíždějí denně desítky těch robotických sekaček. Které nádherně udržují ten anglický trávník na té kolonádě, ale pak přesně mimo to hlavní centrum máme takové ty bloky, kde roste taková ta divoká příroda. A přiznám se, že jako je to super. Na druhou stranu já jsem pejskařka, pejska a ty divoké lány nejsou teda nic moc extra, když tam potom pes ztratí, nebo když nanese na sebe spoustu klíšťat, ale to předpokládám má i posekaný trávník. Ale určitě dvakrát ročně by se každý trávník nebo louka tady spíše posekat mělo. On je právě rozdíl mezi trávníkem a loukou, záleží na té funkčnosti, na louce si prostě fotbal nezahrajete, děti si tam můžou hrát na schovku, ale asi se tam tolik nevydovádí, jako když máte pěkné místo třeba na zahradě před bazénem. Ale i tu louku nám teďkom se sekli teda to se přiznám, že teda jsem říkala, tam už teď nebudeme moc tam je ta tráva už fakt vysoká a teď to teda se sekly, takže mám čekat, že ještě teda třeba na podzim. Když to je dvakrát. Myslím, že ano. <laughs> Dobře. jení, pojďme se ještě říct, my jsme trošku naťukli i teda to téma chytré domácnosti a bavili jsme se o tom v rámci těch robotických sekaček. Jsou ještě nějaké jiné výrobky, kde si můžeme tím chytrým systémem pomoct? Je to jenom robotická sekačka nebo nabízí Gardena i něco dalšího? Právě Gardena asi jako jediná na trhu nabízí péči o více částí zahrady najednou, protože dokáže skombinovat právě ovládání robotické sekačky a třeba zavlažování najednou. To zatím žádná jiná značka, co vym nedokáže. A vy vlastně díky těm chytrým věcičkám už na té zahradě dokážete třeba to, že nebo vy to nedokážete, dokáže to ta aplikace. Dokáže vám ušetřit vodu tím, že například, pokud máte nainstalovaný senzor vlhkosti, tak třeba nesepne program zavlažování v momentu, kdy tři dny po sobě prší. Protože ten senzor vlastně vyhodnotí, že ten záhon nebo ta půda v okolí je dostatečně vlhká, zavlažená a tudíž není potřeba zapínat čerpadlo a zavlažovat. Takže vlastně šetří i nejenom náš čas, ale i vodu. Voda je velké téma a Gardena se právě snaží těmi chytrými systémy, ale třeba i klasickou kapkovou závlahou distribuovat tu vodu právě třeba přímo k těm kořenům rostlin. A protože samozřejmě, když zavlažujete hadicí celý záhon, tak zavlažujete mnohem větší plochu, než když vlastně dáte ten kapač nebo tu trysku přímo k té rostlině. Což možná ještě podotknu, že když jsem se chystala na podcast, tak jsem si všimla, že i máte spoustu zajímavých teda článků u vás na webu, kde právě se snažíte radit i svým vlastně zákazníkům, jak se o tu zahradu správně starat, takže možná i doporučím zajít k vám na web. A možná s tím to tak hezky i ukončíme. Jani, v čem vlastně tkví teda síla značky Gardena? Po případě, jestli nám trošku řeknete i nějak o tom příběhu Gardeny v rámci historie. Ten příběh je velice zajímavý a dlouhý. Tolik času asi nemáme, ale. Mně se na Gardeně líbí e, ta komplexnost, díky které vlastně vyřešíte, myslím si, že 99% těch činností, které na zahradě děláte, ty výrobky jsou velice kvalitní a i krásné. A důkazem toho je i více než 30 ocenění Red Dot Design, který hodnotí vlastně estetiku produktů a ty výrobky jsou nejen právě funkční, nejen praktické, nejen moderní a inovativní, ale právě kloubí to i s tím krásným řešením a s tím designem. Ty výrobky opravdu jsou zaměřené na to, a vlastně i kopírují vývoj toho zahrádkaření. Tady spíš se dostaneme do toho Německa těch 50. 60. let, kdy opravdu se na té zahradě nejdřív jenom dřelo a potom vlastně přišly ty zahradní houpačky a ty bazény a ta zahrada se stala místem toho trávení volného času a s tím se vylepšovaly i ty nástroje na tu zahradu a rostl vlastně jejich význam a ta, ta šíře toho jejich záběru. České stavby CZ. Janí, tak to bylo celkem dost informací ohledně jako gardeny, ale zeptám se, dá se to ještě někam dál posunout. Přece jenom je to velký závazek. Když jste říkala, že máte kolem 30 ocenění Red Dot Design, tak je to takový závazek vůči nejenom. Já, já ale myslím, i společnosti. že ta je uh, přece jenom vedlejší. Ten závazek, tato uh, firma nebo značka je poháněna inovací, což řekl i její kreativní zakladatel, pan Kres. A ta inovace nás žene neustále dál. Každý rok přinášíme uh, řadu uh, nových výrobků což zejména nám, administrativním pracovníkům, přináší vždycky spoustu problémů, teďka v létě zejména, protože tvoříme nové katalogy, je to spoustu práce. Ale my jsme pak z těch výrobků nadšení, protože jsou to výrobky, které vždycky jsou posunuty o úroveň výš a vy vidíte, že jsou dokonale promyšlené a plní ty potřeby těch zahrádkářů, zahradníků a my jsme za to strašně Strašně rádi, protože ta inovativnost je to, co um, pomáhá té značce růst dál. Takže pořád na co se těšit i do budoucna. Přesně tak. Tak já věřím tomu, že až se tady v budoucnu potkáme, <laughs> že mi třeba řeknete úplně o nových strojích nebo nářadí, které ještě teďkom třeba nebylo úplně vynalezeno, anebo naopak, to bude tak úžasná technologie, kdy už vlastně na tu zahradu nebudeme muset nic dělat a jenom se budeme kochat. Já myslím, že to by nebylo ono. A pak se taky říká: všechno už to jednou bylo. Jenom to přichází v drobných odměnách, platí to i v gardeně. Spoustu výrobků už tady bylo. Jenom nyní je zase trošku inovujeme víc a přizpůsobujeme je současným potřebám těch zákazníků. Samozřejmě, díky technologiím je to mnohem, mnohem snažší. jim moc děkuju. Padlo toho spousty a já věřím, že každý z posluchačů si něco z toho vzal pro tu svoji zahradu. Děkuji za příjemný rozhovor, za vysvětlení a těším se zase brzy na viděnou. Já děkuji za pozvání.